Na Zemi bude v roce 2050 9 miliard lidí. A ti všichni budou muset někde bydlet, přičemž je nutné současně řešit ekologické, ekonomické a společenské výzvy. Jedním z řešení je lehká konstrukce. Princip je jednoduchý. Jedná se o lehčí konstrukci, přinejmenším mnohem lehčí než tradiční celobetonové stavby. Jde o alternativu, která kromě použití lehčích materiálů promýšlí celou svou konstrukci tak, aby byla lehčí, ale stále dostatečně pevná. Co se konkrétně skrývá za pojmem lehká konstrukce? A jak stavebnictví znovu objevuje tento koncept? Jsme Alice a David a společně budeme poznávat tyto nové pojmy představující udržitelnější stavebnictví i budoucnost. Podcast Stavět udržitelně společnosti Saint-Gobain. Řešení a inovace pro udržitelnější budoucnost. Jak jsem říkala, abychom správně pochopili, co je lehká konstrukce, nesmíme se soustředit pouze na materiály, i když použití lehkých materiálů pomáhá. Je důležité i to, jak je navržena struktura a architektura, aby celá stavba byla co nejlehčí. Mezi lehkými materiály můžeme zmínit dřevo, které umožňuje rychlou výrobu prefabrikovaných panelů, nebo kov, který je také lehčí než beton a může být použit například na schodišťové šachty. Nicméně materiály nejsou tím hlavním. Můžeme klidně mít betonové sloupy nebo trámy, které jsou sice těžké, ale jejich použití bude omezené a dobře promyšlené, aby ve výsledku mohla být budova lehčí. To je všechno jasné, ale nevysvětlili jsme si, k čemu má lehká konstrukce sloužit. Mezi hlavní cíle ve stavebnictví patří zlepšení energetické účinnosti, snížení spotřeby energie u nových budov a celkové snížení dopadu budov na životní prostředí. Přitom je důležité, aby obyvatelé mohli využívat budovy přizpůsobené klimatickým podmínkám. Lehká konstrukce toto vše splňuje díky odlehčené struktuře a vhodným materiálům. Ve Spojených státech a ve Skandinávii je již vlastně zcela běžné stavět rodinné domy metodami lehké konstrukce. A v rozvíjejících se zemích, kde je velká poptávka po novém bydlení, je třeba přemýšlet o způsobu výstavby budov, který respektuje ekologické, sociální a ekonomické otázky. Lehké konstrukce se proto stále častěji objevují jako řešení. Abychom se dostali k jádru věci, v tradiční výstavbě jsou to pevné stěny, které nesou váhu budovy, tedy s cementem, cihlami a tak dále, které jsou poměrně těžké. U lehké stavby nese hmotnost lehkých fasád a nenosných vnitřních příček skelet, ať už ze dřeva, kovu nebo betonu. Proto je třeba více myslet na nosnou konstrukci, i když to znamená strávit více času nad návrhem projektu ve prospěch času, který ušetříme později při stavbě. To je zajímavá připomínka, protože tento typ konstrukce má tendenci usnadňovat například použití prefabrikace, která spočívá ve výrobě různých součástí budovy před výstavbou a jejich montáži na místě. To snižuje potřebu lidské práce, šetří čas a někdy může pomoci překonat omezení spojená s terénem. V Katalánsku například existuje nemocnice se 108 lůžky, která byla navržena pouze s použitím předem smontovaných modulárních prvků z továrny. Díky tomu byla budova postavena za pouhé 4 měsíce oproti obvyklým 4 letům při použití tradičních metod. To mi připomíná i dětské centrum v Německu, které bylo zrekonstruováno za pouhé 3 měsíce s použitím prefabrikovaných předem nařezaných panelů. Vzpomínám si také, že v Indii byl realizován projekt lehké konstrukce. Díky němuž bylo výzkumné a vývojové centrum indického ministerstva obrany v Bangalore postaveno za 45 dní. Příklady tohoto druhu lze nalézt téměř všude. V Singapuru, Austrálii a Velké Británii. Pro tento typ staveb se rozhoduje stále více lidí. A existují certifikace, které tento postup podporují. Například ve Francii je to environmentální norma RE 2020. A podobné regulace najdeme i ve Švédsku, Nizozemsku, Velké Británii nebo i v Jižní Africe, Spojených státech nebo Brazílii. A to věci urychluje. Je pravda, že lehké stavební techniky nabízejí značné výhody z hlediska snadné výstavby, přestavby a dekonstrukce. Především však umožňují stavět rychleji a lépe při zachování uživatelského komfortu. S cílem čelit environmentálním, ekonomickým a společenským výzvám se lehká konstrukce začíná profilovat jako dobrá alternativa pro naši společnost, která potřebuje efektivní, zdravé, pohodlné a udržitelné bydlení. Podcast Stavět udržitelně společnosti Saint-Gobain vysvětlujeme pojmy důležité pro udržitelnější budoucnost.